Ale ukážem si ještě takový trik s kabílkem. Je moc dlouhý, aby se mi skládal do krabičky přijímače a bude jich tam víc, nebo kdyby se nám to někdy hodilo. Tak takový triček. Nějak opatrně namotáme. Tak, vezmu horkovzdušku a z lehoučka nahřeju, jo? Radši méně než víc. Tak, mohlo by stačit. Necháme to schladnout. Jo, a pak se nám vytvoří tohleto. Krátké, můžete to mít jako kdybyste napít v autě někde. Hodí se to občas. Jo, a vidíte ten kabel. Krása. Potřebuju 5 cm. Takže repete. Tak, a máme to tady.